Mé jméno je Pavel Minář a v tomto videu vám ukážu novinku Gmailu, kterou je hromadná korespondence. Přátelé, dříve, když jste posílali hromadnou korespondenci z Gmailu, tak jste to pravděpodobně posílali přes tu skrytou kopii. Gmail teďka nedávno u Google Workspace Business Standard licencí představil novinku, kterou je slučování e-mailu. Dívejte, já si začnu, zapnu tady ten režim slučování e-mailů a mám tady i připravenou tabulku, kde mám jména, příjmení, e-mailové adresy, oslovení a třeba typy na dárek. A jenom upozorním tady, jak je ta titulka, ta, to záhlaví, že ho mám bez diakritiky. Tak to je proto, protože Gmail špatně zobrazuje v těch právě háčky a čárky, ale ničemu to nebrání. Pak už těch vlastních políčkách diakritiku můžete mít. Takže já mám takhle připravenou tabulku, vrátím se do toho mailu a řeknu, že proto to slučování e-mailu má použít data z tabulky, vyberu tady tu tabulku hromadná korespondence. Teď si musím tady posunout to okno s minářem, vložím to, okno s minářem si vrátím. A dívejte, on se mě teďka zeptá, co má použít pro zdroj e-mailu a vyberu ten sloupec e-mail. Jméno je tady to jméno a právě tady, kdybych to měl diakritiku v tom záhlaví, tak tady to blbne. A vyberu jméno, vyberu příjmení, to a ukáže náhled, na koho to bude posílat. No a teďka už si jenom skopíru tady ty předpřipravené texty. Předmět Pavel má narozeniny. Pozor, jedno omezení téhle funkce je, že ty štítky, ty dynamické pole nejdou použít v předmětu a třeba v odkazech. A z tabulky si vyberu i tady ten text a řeknu a Ahoj. A teď, když máčnete zavináč, tak si můžete vybrat no, právě z té tabulky nějaké pole. Ahoj, něco? Už je to tady, mám narozeniny, bla, bla, bla. Jako dárek mi prosím přines, zase zavináč, typ na dárek, tečka. A dívejte, když to teď odešlu, tak On mě upozorní, že v těch příjemcích je nějaká adresa mimo organizaci. Já to chci poslat i na tyhle ty adresy. Ono je tam výjimka, ti, co jsou mimo organizaci, tak se následně mohou z toho mailingu odhlásit. Já se o tom budu ještě chviličku bavit na konci tohoto videa. Každopádně, pokud to posíláte dovnitř organizace, tak ti uživatelé se z toho vašeho mailingu nemohou odhlásit. Tak, pošlu to. A když se teďka podívám do všech zpráv, tak vidím, že on ty maily opravdu poslal individuálně. Takže třeba když mi tady, já nevím, Ivana bude na ten mail odpovídat, tak se mi to nebude slučovat do konverzací. Takže jako pro mě, jako odesílatele, je to o, příjemné, že se mi to nebude motat do jednoho vlákna. No a když se podívám tady na ten třeba. Uh, účet školení, tak vidíte, že tady mě přišel mail, Pavel má narozeniny, ahoj kámo, už je to tady, da, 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 jako dárek mi prosím přines Ivanu. A podívám se i tady na ten druhý účet, který je mimo organizaci a vidíte, že on vlastně do každého toho mailu uh, přidá i odkaz na odhlášení. Já když se odhlásím, tak to jenom potvrdím a mně opět přijde mail, že Uh, uh, právě ten účet hello se odhlásil. Tady je to bohužel trošičku nešikovné, protože já nikdy nevidím uh, souhrnou tabulku, kdo se přihlásil, jak se přihlásil. A vlastně jediná možnost, jak se ten uživatel může znovu přihlásit, tak je ťuknutím uh, na ten odkaz zase v tom mailu. Každopádně tahle ta funkce nemá nahradit aplikace typu MailChimp, EcoMail nebo Smart Emailing, kde to pořešeno daleko lépe. Na druhou stranu, pokud potřebuju obeslat účastníky školení, které pořádám, tak tohle je daleko lepší metoda, než ty příjemce dávat do skryté kopie. A navíc tam můžu používat ty zástupná pole pro další texty v tom mailu. Tak pojďme se podívat ještě v rychlosti na limity. Já už jsem zmínil, že tady ta hromadná korespondence funguje pouze v licencích Google Workspace, Business Standard a vyšších. Celkový počet odeslaných mailů z Gmailu je denně 2000. U toho hromadného rozesílání je tam limit 1500 mailů denně, takže můžete ještě poslat za ten daný den dalších 500 normálních mailů. Akorát dovolím si na vás apelovat, neposílejte pomocí těchto funkce třeba, já nevím, spamy, něco, co by mohlo být označeno jako spam, protože byste poškodili svoji doménu. No a jak už jsem zmínil, ten štítek nelze použít v předmětu a v odkazu toho mailu, který rozpostíláte. Dámy a pánové, já vám děkuji za návštěvu mého kanálu. Aby vám neutekla žádná další videa, nezapomeňte tady dole tuknout na tlačítko odebírat. Mrkněte také na www.minar.cz lomenovideo, kde najdete můj tříhodinový videokurs o Gmailu, Google kalendáři a disku.